teda na další. Takže Daigna a tam jeho tady dám pryč. Mm-hmm. A teď tady máme... Petra jsme ještě neměli. Takže nevím, jestli jo, máš, já jsem ti to posílal. Petra s kým? S Přemdou, Přemyslem. OK, vyšlo. Takže máme tady Petra, kterýho jsme ještě neviděli, který hraje za Hattori a Přemysl hraje za Otomo, takže na to se taky těším. Tak to bude masakr. Bude. To Otomo jsme vlastně ještě neviděli, viď? Ne, nespomínám si, že bychom je tam měli ještě. Takže já to pouštím. Jo, taky počkám bitvy. Hřeben Sakura. Takže to už jsme viděli, takže... Ten zvědavý, já ani nevím, jak Petr hraje. Takže fakt jsem... Pustili jsme to sami. Nedal jsi to tam? No, říkal si Petr a Přemysl, ne? No, a byla to trojka. Trojka? Mhm. Já mám tady Petr proti Přemyslovi jedničku, dvojku. Tak já mám... Ola. Já tam měl vlastně trojku, čtyrku a pak mám pětku, šestku. A podívej se schválně, tam by měla být ta mapa, tady ta. Nemáme žádný zmatek samozřejmě. Žádný technický problémy. To nevím, co jsi mi poslal. Čekej. A tam mi mizí. Jo, my se to my. A tady tu bitku teda máš. Nebo nemáš? Měl bys mít dvě. No teď to hledám teda. No. Petr versus Přemysl 2, Petr vs Přemysl 1. Hattori a Otomo. Tak to je asi stejný, akorát je to asi jinak pojmenovaný. A když to klikneš, tak mapa tam je jaká? Já tam mám rýžový pole, možná je to bug. Zkus pustit. A to schválně načtu, tu jedničku teda. Tohle je replay trojka. To vím, že je trojka, no. Já to vím. Počkám, jestli to Kenshin tam najde. No já tam právě že trojku nemám, jedničku, dvojku, ne? To by tam byla trojka. To by byly tři bitvy. Čekej, vydrž. Tak, ti to pošlu, máš to tam. Mhm. To nemám teda, no. Kubík je tady nebo není? Nebo Hájek? Jestli tam jsou ještě nějaký, tak sázky, kdo vyhraje, si Petr nebo Přemda, tam prosím dejte. Případně vyplatí to, co bylo předtím. To je divný, že jsem ti to neposílal. Nic to divný, má, tak nevadí. Takže to je moje chyba. Tak, já to mám stoplý, stejně, počkáme si. Děkuji, zase dělám problémy, zase, hele. Prostě to je... Já to hodím jen do složky a pustím to taky. Zapneme Přemka, hned tady máme nějaký bordel. Tak, můžete sázet na to, kdo vyhraje. To je pravda, vidět, aspoň mají čas. Tak jinak Otomo teda Přemek, sadím taky. No, neměl by si sázet, když víš, jak to dopadlo, ale budiš. Takže trojka, jo? Mhm. Prtr. Tři. Tak, já se tady teda podívám, co tady má za jednotky, když hraje za Otomo, na to se těším. Má tady samurové s Nodachi, Ashigaru s Yari, pak tady mm-hmm. má Cavalry s Yari, samurové s Nodachi, samurové s Naginatami, pak tady má Cavalry s Yari, generála, lehkou Cavalry, taky ho koukám, že hodně z vás to využívá. Nodachi tady má, Yari další, samurové s Naginatami, samurové s Nodachi, takže hodně
silná armáda Yary a samuraje s Naginatami, takže silná armáda, hodně silná. Ty už jsi teda ve hře? Jo. A když tak řekneš tu druhou stranu? No takže Hattori, jo. A máš to puštěný nebo stoplý? Stoplý. Tak to řekni a pak to pustíme. Dobře. Takže Hattori, nebo teda Petr. Tu má Hattori štík, samurajové s katanama. Tu má třikrát. Pak samuraje s Yary. Ashigaru s Yary čtyřikrát. Kavalery s Yary, jim tři kousky. A generála. Pak má jedné samuraje s luky, což úplně nevím, jestli na tomhle hřebenu se vyplatí. Dobrá, pouštíme. Pouštíme. A koukám, nevím, nebo se mi to možná jenom zdá, řekl bych, že má ten Petr méně jednotek, tak jestli třeba tady nebudou ještě nějaký ninjové. Nevím, je to možný. Přemku, věřím ti, vsadil jsem na tebe all-in. Tady bude podle mě strašná chyba, že Petr evidentně strašně, strašně daleko a až pozdě se rozmyslel, že půjde na ten kopec, přitom vlastně už Přemek tam je. No, on hlavně nevyužil toho, že je Hattori a že může předsunout tu armádu. Tak, Petr už tam posílá kavalerii. Podle mě strašně, strašně pozdě zareagoval teda. Teď už to bude jo, mít. Jako, myslím si, že ty si ho teď přemysl napálí prostě z toho kopce, tak já myslím, že to bude hodně rychlý. No a ještě k tomu, když se teď Petr vlastně zastavil pod tím kopcem, teď ty by to tam teda, jak říkáš, pustil, tak... Jako bylo by to odvážný a účinný. Hodně zajímavý a účinný, no. A přece jen to možná dělá, nedělá. Protože ne. Ta kavalérie, že to by to chvíli chytla a on těma nudačema by ho úplně rozcupoval. Teď nevím, co bych dělal. Jako snažil by ses ještě vylíst na ten kopec, nebo asi nic jiného by ti taky nezbývalo, viď? No buď jít na ten kopec a pokud to teda už jakoby pokazíš, tak šel bych z nějakého toho boku, že jo, jinak to asi nepůjde. Se Přemek ten už obsadil komplet, ten vrchol, takže... To je konec, no, potom už. Pokud nemáš o dost lepší armádu, abys vlastně překonal tu terénní nevýhodu, tak bych to dobře neviděl. Bych už začal možná no, mávat vlajkou a... No nevím, mi spíš přijde, že teď hraje Petr úplně přemyslovou hru a jde mu prostě takhle pomaličku naproti. Ten se tam mezi tím prostě pomaličku, že ho připraví, všechno přesune. Čísbo obsadil tady statek. Výdrž a rychlost pohybu všech jednotek. Tak to je ještě horší, že jo, když na tebe ještě s větší rychlostí naběhne z kopce. Přemek ten to tady obíhá s tou jízdou. Kdyby nějaký vlítnutí na generála. Pokoušel se no, jestli třeba Petr bude reagovat, nebude. Teď je to strašně těžký, jako teď nevím, co bych vymýšlel tady. Tohle to chci sakra vidět. Hezký masakr. Tak krásně teda, krásně tam najel do těch jednotek snodači. Tady koukám, že hezky tady objíždí z kavalerie s Yary a možná do toho generála, že to pustí, nebo si to Přemek rozmyslel a říkal, že nebude takový posera. To teď si měl takovou možnost Přemdo, sejmout toho generála. Tak to by asi nebylo pro Přemysla moc velká výzva, ne? Tady to chce hlavně ty killy. A je to strašně prdlo, jak byl pod tím kopcem, tak jo. Tady to úplně... Jak jsem říkal, no jak rupnou jedni, že jo, tak půjdou ostatní. Tady to padlo hodně rychle teda, to přem do hezky, moc pěkný.
No jo, hřeben Sakura, no. Jak neobsadíte vrcholek, máte pak problém tady cokoliv udělat. Takže Přemek 1-0. Je tomu tak. Ale Přemda měl 1305, takže měl míň jednotek. Petr měl 1560. Statistiky, tam to bylo tak strašně rychlý, že i tak ty nohači... Radši ukazovat nebudeš, jo? Že to radši nebudu ani ukazovat, ale 196 kg, moc pěkný. I ta Jary 173, to tam teda pěkně narazil. 143 nodači, 140. Ty nodači jsou fakt účinný teda, jako... Určitě, hele. A Petr vlastně bohužel moc těch kilů tam neudělal, ani neměl jak, když byl pod tím kopcem, ale škoda. Škoda, příště ten vrcholek se pokusit obsadit co nejdřív, nebo jako první. Jdeme rovnou na tu druhou. Jak? Spouštím. Což je teď rýžový pole. Jo, poslední. Tak jo, čekám bitvy. S Hajkem už si to ukazoval. Já si to stopnu, jo, když tak stopuj. Tam stopnu to, neboj. S Hajkem už jsem to ukazoval, no. To byly minule, ne? Přemysl Hajk. Tak, rovnou teda, když mi to tady hodilo ještě k Přemdovi, to je asi osud. Jo, to jsem byl pryč. Tak tady na levý straně má v lesíku Cavalry s Jary, mají tady dvakrát a u toho má Ashigaru s Jary. Na pravé straně má zase Cavalry s Jary dvakrát, takže čtyři takhle jízdy. Uprostřed má generála a za generálem lehkou Cavalry. Co se týká přední linie, tak tady má opět nodače. Proč by to nebral, když mu to zatím dělá takový úspěch. Má je tady dvakrát, třikrát, čtyřikrát, hezky. Za nima má samuraje s Naginatami, taky dvakrát. A pak tady má samuraje Otomo s puškami, hezky. Tak to jsem zvědavej. To jsou tady ty s Doutnákovým zámkem nějaký. Ty jsem taky ani snad nevyužíval nikdy nebo neviděl. A můžeš no, tak prostě... Ty jsi hrál tu kampaň, ne? Tak ale já jsem ty pušky... má celkově lepší muškety. Já jsem se snad k těm puškám ani nedostal, jak jsem tam dostával na frak. Máš je úplně na začátku. Jednotku. No, ale ty jsem o ně tak rychle přišel, že... Jo? Můžeš tak říct tu druhou stranu, prosím? Jasně. Hele, tak u Petra za Hattori bude asi ještě pár jinde schovaných, ale zatím vidíme tři kavalérie s Jary, generála, dvakrát Hattoriští samorové sluky, třikrát Ashigaru s Jary a dvakrát samorové snodači. Zbytek bude podle mě ještě v tom lezíčku vedle. Tak, pouštíme. Já pouštím a hádám, že chlapci si půjdou pro dojo, meče a dílnu. Když tady u Přemysla to vypadá, že spíš i pro to... Jo, dílna a dojo, meče. Teď je na čase změnit strategii, nikdo. Protože teď to budou všichni používat, hlavně ten sír. Tak krásně tady zase funguje tou jízdou, že by slejzal a snažil se to obsazovat, nebo jenom takhle chtěl vystrašit Petra, aby tam nechodil. Nevím, možná spíš ho jenom opravdu zahnat, no, že nevidím, že by slejzal. Tam na té pravé straně slejzá, takže zabírá vlastně luky. Jo, no, tak on asi Přemysl chce využít ty muškety, že jo, pořádně. Dobrá práce teda. A nebo to tak trošku vypadá, že Petr kašle na ty budovy, tak to všechno pro pane Přemyslovi. A takhle to vlastně dělal vlastně i Kuba. A to se moc nevyplatí. Nebo nevyplácí. Pane, ne. Co tady vždycky je třeba, no, jít do toho boje opravdu s nějakou jakou vervou, jak to prohraješ. Ale tak ty lučišníky samurajský má třikrát, Petr. Hezky. Pomaličku se připravu tady dopředu, co jim do toho nechce. No tyhle retardi mi dali.
ty mi dali. Jo, tak ono, tady Shogunovi to je takový s těma lukama nebezpečný, no už. Ještě ty samurajové, ty jsou dobrý. No, obzvlášť, že proti tobě Chosokabe. Tak se lučišníci opravdu nepříjemný. No, zatím to nevypadá teda na žádnou velkou akci. Je celá škoda, že Petr nešel jakoby hned do prostřed a něco zabrat, že takhle to zase bude mít strašně těžké. Mm. Právě no. Ještě ty střelce. Ale nebo do prostřed, já myslím, že mohl zkusit to do Joluku, že, když chtěl teda víc těch lučišníků zkusit. Tady strašná chyba, že ty střelce poslal úplně dopředu a má je vlastně nechráněný, i když Přemek si to rozmyslel, že viděl tu jízdu vzadu. Ale kdyby to stihl, tak by udělal teda velký ztráty Petrovi. Tady koukám, že Petr se rozjel a pokouší se tady dát charge, taky ne, stahuje se, dobře. Takový jo a nebo ne, no. Takový náznaky. Na jakou jednotku to střílí, on se snaží tu lehkou kavalerii tady sundat. Ahoj, hezky to tady kropí, hezky. Jo, teď už to začne, no, to bude nebezpečný. Jo, opět lehkou kavalerii vysílá dopředu. Nevadí mu, že mu to padne, ale nějaký ztráty hlavně udělat. No a myslím, že teď padne hlavně do zlučišníků. Tam do nich vpálil, že jo. Pěkně, pěkně, pěkně. Tím ten střet je spíš takovej. Zajímavější. Ale tady hlavně, až se do toho pustí zase ty nodači, že jo, tak myslím, že to bude masakr. Petr to tady posílá v jenom velkým chumlu, tu armádu. A podívej, hned mu to blikne. Třikrát šikaři, no, ale to půjde domů. Tady to bliká hned. Právě no, to je ono. Jo, teď prostě ví, že střed asi nepůjde, že mu tam bliká, tak to zkouší po straně, bere do toho tu kavalérii. Což stejně většinou toho kavalérieho charge dostanou ty jeho, že jo, utíkající jednotky. Tam to není úplně asi k tomu. Tam je, koukám na té pravé straně, tam poslal Přemek vlastně Jary do samurajů. Jo, že jo, on to hnedka vytáhne a... To je spíš právě generál. No tady jo, myslím, že je konec. Tady mu to úplně prchlo. Právě no. Tady už ten začátek byl podle mě špatně rozehraný, že si nechal vlastně vzít všechny ty tři budovy. Jo, je to tak no. A hlavně pak, když už si také nechal už vzít ty budovy, tak se rozhodl jít jakoby přímo na něj. Bylo strašně rychlý. Tady si myslím, že ani těch ztrát moc neměl Přemek. Takže gratuluju. Ale jo, něco tam hele je jako. Co? Takže Přemysl 2-0. Versus Petr 2-0, takže gratuluju. Přemek měl méně jednotek, 1275 a Petr měl 1440. Podíváme se zase ty nodači, 152 kg, 148 kg, jízda 144, zase dobře využitý jednotky. Jo, tak víš co, ty nodači a kavalérie na těch rovných mapách prostě dominujou. Ty Ashigaru Siary, ty tam... Petrovi vůbec nepomohli, ty tam neudělali prakticky nic. Se rozsutekli. On to hlavně poslal na ty nodače, že jo? Kumlu. Co tak koukám, tak se to vyplatí mít hodně jízdy. Tak ta jízda je, dá se říct, v každé hře jako takový základ. A zrovna tady, ta jízda je hodně důležitá, no. A když hlavně vidí, jo, tak že... oni jsou tady ty vysoké hodnoty, že jo, pro ten charge bonus, no. Ale zase s nějakou slušnou kupu. Armádou proti armádě na kavalérii taky dokážeš dost. Musíš si na tu kavalérii dát pozor, no, rychle tedy ty jednotky padají. Sakra, saděl jsem na Petra.
Když to s něj neumíš, tak radši kopí. Ale tak ta makeovka je důležitá, že jo. S ní to často ani nejde. Tady jde často o sekundy a ty potřebuješ vpadnout do těch zad. Tak, takže tohle to máme.